A já jsem Maky a vítám z dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Krása, Vendo, trochu to vypadá, kdybys měl takový donut na sobě. Donut? Donut mého ksichtu. Já vidím tebe, že máš, že jsi mafián takovej. No jasný, no. Dneska tady máme pokračování zombie story, storieska toho, druhou kapitolu. Minulé jsme s Vendou vlastně hráli její první. Takže teďka si jdem zahrát druhou. Bohužel jsme tady jenom tři, protože většina lidí třeba nemá oddělanou tu první, což je škoda. A já jsem opět sniper, Venda si chce vyzkoušet medika a máme tady nějakýho týpka, který má nějaký 15. level. Jo, to bude šílený, úplně doufám, že nás zachrání aspoň. A jakože hustý. Mám jenom pistolku? Jo, pistolku, já mám taky pistolku jenom. Dobře. Okej, toho jsem se ani nevšiml. A bylo vidět, že ten týpek jako to hrál, protože tam má asi nějakých 406 kilů. No to teda, takže aspoň díky bohu za to. Pozor, to nejsi ještě, aha. Ne, to nejsem, jo. Mám mačetu? Mám mačetu. No, máš taky mačetu. Zajímavý. Čet si kolečkem. Ok. Oni pořád střílej. Hustý. Teda je debilní, že strašně dlouho, že ta mačeta je možná účinnější než cokoliv jiného. To teda, jinak tady si můžeš něco koupit, koukej. Jo, requires power a tady si můžeš vzít jakože jenom munici, no to zatím nepotřebujem. Já jsem si ji teda vzala. Jasně, on to zapne podle mě. Co to tady je, weapon? Jo, je, myslím, že teďka už to, vzít nějaký nový zbraně. Fuck. Hele, co mám? Ty máš sniperku. No, sniperku, takovou hodně starodávnou mi přijde. Nevadí. Proč mi přijde, že on neustále střílí po mně, ten týpek? Já nevím, tak asi jakože hraj sakra, nebo něco takového, ne? Hele, nevím. Nicméně tady mám nějaký palivo. Mhm, no to je do toho druhýho. Jo. Počkej, já jsem nic nevzala? Asi ne. Možná to vzal von. 2 z 10. Ty bogo, oni byli přímo za mnou a já si ho nevšiml, nevadí. Musíš nás Maky chránit. Pardon, už budu. Jaha, ono to vypadává z nich. Aha. Tak jdem Maky dozadu, pojď dáme to já, tam. Já nemůžu skákat. Když máš to palivo. Aha. Běžím. Dobrý, 3, 4. Musíme si tam dát benzín, no, jednoduše, teďkom daní quest. Jo, ještě nějaký 5 nám chybí. Tady jeden Maky. Jo, běžím. Úplně totálně jednoduchý, zatím. To teda vypadá, 5 z 10. Běžím. Ježíš, má to strašně jako tak trvá, jak musíš dlouho držet to Ečko a tak. Jo, no. Hele, vzal jsem další. Mm-hmm. Dobře, tak ty tady odstřeluj, jestli chceš. My se o to postaráme, Klíďo. Nebo spíš já. Jo, Venda to všechno zvládne. Tak, mám další, už běžím. Já mám taky. Ok, už jenom 2. No, teď já jsem myslela, že ten týpek ho vezme, tak nevadí. Já to jdu vzít. Jeden tam ještě leží hezky na podlaze. A tak on nás aspoň chrání. Jo, to jo. Já se jako můžeme brát jako takhle, no. Díky bohu. A máme to. Teď máme zabít jenom všechny zombíky. Je to tam. Dobrý, kam to, co teď? Já jsem vzít munici. Já jsem si, aha, ještě můžu jetnout, hustý. Mám jakoby každej, no hele, máme jít za ním. Aha. Pojď za mnou. Běžím, počkej. Chvilku na mě. Ani nevím, Maky, ty jsi tu kapitolu hrála? Ne, tu jsem nehrála. Já mám zatím 2 první kapitoly. Aha. Jakože týhletý a ještě jednu. Co to je? Pojď sem. Jaha. Máme to nebylo poznat, že to je výtah. To jakože dezinfekce. Jaha, mhm. Jsem infikovaná. Bacha. Ano, jo. Dobrý. Ty, musím říct, že to je takové... jak to říct, předtím jsi měl jako wavky, když to tak řeknu. Aha. A teďka už to je takové jako... Napínavé. Jo. Že se musíme někam dostat. Aha, že tady už jako děláme i úkoly, že jo, a tak. Aha. Vypadá to lépe. Open, jo, dobře, otevřeli jsme dveře, dobře.
Máme tady teda spoustu munice, kde si můžeme teda vzít. Řekla bych, že tady asi něco bude. Jo, počkej, hledáme tady. A je tady nějaký... hodně skla. Já si hledáme nějaký signál, nebo něco takového. Final radio signal has been navy has gone to most of the facility. Dobře. Víš, já si myslím, že jako odsaď budu takhle budu padat. Možná jo. A navíc máme tady dvě ty, dvě místa, kde můžeme jakoby si naplňovat, tyjo, ten typek má málo života. No ale nevím, jak náhodou ten... Já nevím, jak ho mám vyhýlovat, já mám jako jenom maximálně jako ty medky, ty, já jsem se vyhýloval sám. Aha. Ne, hele, tady máte. Hele, vem si medky. Maki, návím si jaký medky, to počkej. Jo. Dobrý. To je super, že takhle můžeš to tady použít. No konečně to využili, využili jsme, že jo. Jo, jasný, tady jsou z červený, tak budou padat z týhletý. Ale můžeme použít takhle jenom tři, ještě mi se teďko nabíjí a budu potom moct použít už jenom dva. Ok, tak si to šetři. No právě. To jako se teďka rozsvítí, z který jako půjde, protože předtím ta vpravo, a ah, svítila, takže to je týhletý zase. Jdou tam tuď. Jo, vždycky se teda rozsvítí, no. Okay. Zajímavý. Takový to, že asi možná kdyby nás tady bylo víc, tak jako asi by to bylo takové jednodušší. Na ale 100 pro. Zase takový to, máme to těžší mnohem kví, díky jako, tomu, že jo. A hlavně drámo. Takový drámo, jo, okej. Okay. Já to bych si, příště si Maki nabíjí tu malou pistolku. To si říkáš jako do budoucna, jo? No jasný, tak musím si jakože říct takový to, Maki, udělej tohle příště líp. Já, pozor, ohnivý. Dobrý. Tohle to ještě budem čekat. Já bych řekla, že je dlouho, protože to teprve jde teďka z druhý díry a máš tady ještě tři. Jo. Ale to nevypadá, že z toho jsou díry, takže to právě jenom z těch dvou. Tam to je jako jenom náznak děr. Náznak děr? Zní to divně, já vím, ale je to tak. Dobrý, máme to. Ještě další? Díky. Slyším střelbu. Střelbu? Jo, slyšel jsem střelbu. Tam je další. Pozor, ze zprava. Ale zleva taky. Kurňa! Tak to není moc dobrý. Ale dobrý, i další jdou. Dobroš, pozor. Pohoda. Já už se asi půjdu pro munici, normálně. Jo, já mám ještě 116, mám celkem dost. No, už jsem měl jen 60. Kurňa. No mi vždycky jdou dozad, no. No jasný, proto nevím, no. Jeden musí střílet tam a druhý tam. Myslím si, že asi, kdyby nás bylo víc, tak je to asi víc záživnější, že teďka to je spíš takový to čekáme a není to taky ono. No, jakože spíš jakože odkud budou. No, že možná ta první kapitola se mi líbila víc. Uvidíme, jak to bude jakoby v těch jiných kapitolách těch. Asi tu máme bose. Něco jako na něco velkého. Jo. Bych řekla. Jaha, oni jsou nějaký jako rudý. Jakože rudý. Jakože rudý. Za tebou, dobrý. Jo, dík. Nabíjím, ono to celkem jako dlouho trvá, no. Ty to jsou dark slasherové, pozor. Mhm. Zajímavé. O, teďka jde něco dolů, bacha. Jo, ve prostřed. To je on, to je ten boss. Ono jich je víc. Aaaa, proč to všichni po mně? Tak to má být, ne? Jo, oni jsou to, že máme tři. Jednoho jsme zabili. Jo. Nabíjí Maki, trochu rychlejš. Dodělejte ho už. Dobrý. Ne. Munici jsem si vzal. Jo, to je sice pěkný, ale máš ochraňovat marketku. Ne. Mhm.
Možná mačetu vezmeme, takhle. Chceš HPčka? Ne, dobrý. Teď máš medkit. Ne, dobrý. Tomu týpkovi to spíš ukáž. No, těžko mu to ukážu, když on je slapej. Tak to máš dávat do prostředka. Hej. Pardon, no. Bohužel rychle fakt nabijem. Možná jo, si ho dobrý, ščernu. dal si to. Vždy jsme si u toho, že ho dávali taky. Taky to, hej, nemáš drogu? Jo, dej si. To tak teďka vypadalo trochu jako... Taky to makina má s tím zkušenosti. Ne, to ne, ale vypadalo to tak. Jedna by. Hej, už by to mohlo skončit, nebo jo, jo, něco... skončila hudba Maki. Okej. Takže až teď bude boss? Nový objekt. Generál. Střílej! Ups. Naštěstí jako jde pomalej, když půjdeš furt jako dozadu. Jo, tak to jde. A střílej, tak to půjde. On jde po mně. Aha. Další. Ne, jenom to má, ale jdou malý. Do prčic. Nemám náboje. Tak víte, že spíš asi tady ani pomalu jako nemluvíte, že spíš jako fakt se soustředíte, abyste za prvý stříleli. A tak víte, umři. Ježíš, pozor! Jo, vidím. To je asi přednější než teďka jako mluvení, takže omlouvám se, že nemluvím. Ale snad to chápete. Maki je sticha. Maki je sticha, jo. A prostě stává se. Medkit. Macha. Dobrý. Tak jsme to no, dali? Dobrý. Hej, týpku. No, už by se mohlo otevřít. Teďka budeme čekat, až se... Jaha. Tak možná... Jo, možná nás možná vyzvednou. Ježíši Maria. Jsi myslel, jako, že ještě něco bude? No jasný. Že jako nás to pustí pryč a my půjdeme pryč. Máš a ne, to že hotový. Budeme tady takovou dobu a pak to. Krása, já si myslím, že jako krásný to je. Jo? Super. OK, 12 minut nám to trvalo, což je krásný a já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Příště možná se asi pustíme na nový příběh nebo nový prostor. Já vám rovnou asi ukážu, co. Jo, máme tady Extraction, nebo Legacy a aha, Zombie Tower. Já u toho Legacy mám pro jedničku, ale to bych musela s Vendou teda dělat ještě jednou. A pak bychom dodělali další dvě kapitoly, takže se máte na co těšit. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste to už v tyhle ty všechny čtyři dodělali, úplně všechny. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.